je tady hra na přání pro Bentersixe, který si přál Spartu versus Zlín. No a psal mi tam, ať zkusím překonat tu legendární hru z roku 2010, kdy se právě v takovýmhle duolu na stadionu Luďka Čajky rozdalo nějakých 440 trestných minut. No musím si říct, že jsem si to takhle nenačisto zkoušel v jednom zápase, který jsem nenatáčel, a bohužel tady to napodobit nejde. Tady můžete mít jednu bitku za zápas v tady těch přátelských zápasech, respektive se mi nepovedlo pak vyprovokovat další bitku. A pak jsem odehrál zbytek třetiny 5-3, jenom jsem hákoval, fauloval, ale bohužel tady se to nedá napodobit, takže já jsem se rozhodl, že tenhle zápas zahraju úplně korektně, standardně, protože i já si chci zahrát za Spartu, už jsem za ní dlouho nehrál a byl jsem teď v neděli se podívat v Team Sport Aréně po delší době na zápas Sparty a Třince a líbilo se mi to, byla to opět úžasná atmosféra a Sparta nakonec vyhrála, myslím si, že docela zaslouženě 4-1. Kdy ve dvou třetinách skutečně přehrála, Třinec tady byl takový zaskočený, nepřišel. Takže pojďme zpátky zápasu, my máme v bráně díru Staňu, jak Spartani teď říkají. Ku podivu, tady v té hře má hodnocení 80, jeden z nejlepších jakoby, hodnocení tady v brankářů v extralize. No a v brance hostů ze Zlína je Libor Kašík, relativně mladý brankář, je mu nějakých 23, jak jsem si přečet na internetu. No a jsem zvědavý tady, jestli předvede dobrý výkon. Takže už se vrátíme ke hře, tady Sabolič a jdeme dopředu, Sparta zahajuje útok. No zleva najíždí Klimek, bohužel netrefil ten kotouč, tam ho Urbanec zblokoval tu přidávku a teď Okál tedy vyváží kotouč na druhou stranu, Veselý výborně, jsme tam zastavili, Urbanec se nakonec zblosil kotouče a dopředu je Mikuš ale zkažil se projít sám, no vlastní pěsa se povedlo. Čajánek na Veselého a Veselý opět proniká do naší obrané třetiny. Výborná obraná práce, jsme pěkli za kotouče, ještě pozor, nebezpečí před naší bránou. Naštěstí zažehnáno. Skutečně musí zabránit Zlínu střílet na Staňu, ať nedostane moc gólů. No a Sabolič se tam srazil z Marušák u mantinelu, teď Marušák nakonec vybojoval kotouč, Veselý. Killer proniká a Dialoga ho podrazil trošku zbytečně. Takže budeme hrát první oslabení v tomhle zápasu. No a Zlín má tedy první šanci na využití, já se nám teda taktiku Diamant a jdeme na to. Přibyl proti Leškovi navazování, výborně, byli jsme úspěšní, Barinka, Procházka. A jdeme dopředu, zkusíme i vlastně oslabení něco vymyslet. Přibyl zkouší na Procházku, byla velká šance a výtečně. Teď Kašík zabránil téhle šanci. Tak to je hezký, vlastně oslabením jakouhle zatím největší šanci. Nahození, bohužel Marušáku zachytil tohle naše vyhození kotouče Balaštík. Musíme se opět sformovat na modrý čáře, neudovolit nic soupeře, podívejte se, jak Zlín neví, kudy najet do pásma, až teď Leška se tam dostal, pozor ještě Leška, naštěstí ta přidávka šla mimo a Horák, který se musí vrátit z pásma. No je teď nahození další třetiny a tam bude Polášek, který bude moct opět osvobodit náš tým, takže přesilovku už necelých půl minuty se bude bránit a hrajeme zatím skvěle, ještě pokus o střelu, ten nám nevyšel, škoda, Killer, Holík, stále Holík. Výborně, jenom nahození za šibránou bude Polášek a už jsme se ubránili, jsme v plném počtu, pech. A Procházka může dopředu po křídle. Procházka, kouká, kdo mu tam najede, zkouší na zadovku na Mikuše, Mikuš, ale nemá komu přihrát. Mikuš to zkouší nakonec na Dialogu. Ten trefil bohužel mimo. Holík, Čajánek, Killer a je tady protiútok Zlína, Čajánek, Killer. Stále Killer, Čajánek. Teď jsem musel líp sformovat před bránou, pozor na hození, nebezpečná teč před Staňou a ten musel po dlouhý době zasahovat. Ale pozor, nepovedlo se nám rozehrávka, Killer tam dal hokejku a teď máme trošku problémy. Killer se zmocnil puku a je za naší bránou a teď zkoušel to backendem na Staňu, naštěstí to nevyšlo. Pozor Čech, ještě Čech, nebezpečná střela, Staňa zasahuje, výborně, Žižka. Urbanec to zkouší a výborně Staňa. Tak jsem ho možná trošinku podcenil na začátku, Staňa teď předvedl několik docela dobrých zákroků a teď jsme srazili Killera, výborně Urbanec, ale pozor, Leška je opět v naší obraně třetině, nahazuje až za Staňu, výborně, už můžeme sami dopředu, Hlinka a nepodařilo se rozehrát, škoda. Žižka, Čech, teď se nějak nás tam zatlačil Zlín, už je tady naštěstí konec první třetiny, takže bude moci přestávce v kabině trošku dát do sebe, trošku si promluvit do duše, trenér určitě něco nám, našim hráčům řekne. A doufám, že na druhý třetině nastoupíme s trošku větším důrazem a tlakem, protože by to chtělo dát gól. Takže pech na vazování, byl úspěšnější, výborně Barinka a jdeme předu, pech. Kumstá to zkouší, nemá komu přihrát na zpátky na Hrbase, Hrbase to zkouší, výborně, hezká střela od modrý. Ještě Kumstát,
Dialoga to zkoušel on modrý, ale to byla slabá střela, byla zblokovaná hráči z Lína a Čech teď vyhazuje kotouč až za naši bránu a je tady další pokus útok, ale Barenka zastavila. Barenka tedy náš obránce zkouší dopředu, Kumstá to zkouší znova, zblokovaná střela, škoda. Horák, Leška, tak co teď? Balaštík, pozor na tohle, ten udělal hezkou kličku, Balaštík udělal si místo, krásně. Barenka se tam nádherně vrhl do té střely. Skutečně, jak já ho moc rád nemám, tak ten, teď musím uznat, že předvedl dobrý zákrok a teď to stane byla tyčka. Nebyl jsem si jistý, ale hezká šance. A pozor na druhé straně, Balaštík, ale Hrbas to tam atakuje a nakonec ho zastavilo, bravo kotouč, výborně, Hlinka může dopředu. Sabolič, Klimek, tak co, nalazí na bránu ještě, zkoušel tam Hlinka dorážet, to nevyšlo, škoda. A pozor na Čajánka, nahození za naší bránu, bohužel Tomáš Brankář nechytil. A pozor teď na tohle přihlávku, Urbanec před bránu, střela teď výtečně Staňa. Čajánek tam byl teď velkou šanci, dostal se k té střele z první a naštěstí Staňa teda zachránil svůj pověst. Tak teď střela našeho hráče, bohužel vedle brány, Dialoga. Pozor, Klimek se málem dostal k teči, nepovedlo se a Žižka ho tam připravilo kotou. Čokál, Veselý, stále Veselý, Okál, Okál, tomu si hrál Žižka. Pozor, střela, ahaha, tam Urbancovi utekl kotouč až na podruhý, mu to vyšlo a teď může Sabolič zkusit něco vymyslet, má docela rychlost, Sabolič to zkouší a nakonec Žižkovi ostřelil hokejku. A zmusili jsme se ještě kutouče, ale ta přidávka dozadu byla nepřesná a u puku jsou už opět hráči z Lína, Vlach nahazuje až na Staňu, ten naštěstí chytil. A Piskáček rozhrává na Saboliče, tam má problémy a nakonec ho Popelka ostrojil jak vánoční stromek, takže je tady nahození do naší třetiny. Takže musí je znova rozhrávat. Sabolič to zkouší tentokrát na levé straně a bohužel zase jsme narazili tu modrou zeď. Pozor na Vlacha teď. Naštěstí nemá komu přihrát, ale Vlach čeká na svý spoluhráče. To byla nebezpečná přihrávka a Piskáček tam skvěle předvedl obranou práci. No a Révaj snad poprvý u kotouče v tomhle zápase. Zkouší útok a na Kumstáta dává. Kumstát ještě udržel puk, ale neví komu přihrát Révaj. Zkoušel na Pecha, to byla hezká střela, bohužel vyšla mu na backhand, takže nebyla moc silná. A teď Barinka krásně srazil Lešku, to bylo, a byl to čistý zákrok. Barinka hraje dneska dobře, Rolínek to zkouší, wow, prudká střela těsně vedle. A Hrbasovi teď bohužel utíkal kotouč a Vlach se dostává do breaku, je to 2-1, pozor na tuhle situaci, Vlach. Leška to zkoušel, naštěstí, Staňa vyráží a jeden z našich hráčů radši vypíchl ten kotouč a odstřelil do bezpečí. Výborně, můžeme vystřídat, Horák. A Rolínek dojíždí. Balaštík, pozoršil se puk v naší třetině, výborně Staňa, bytě rozehrává, je tady poslední minuta druhé třetiny. Kumstát ještě zkusí orozit Kašíkovou bránu, bohužel přihlávka na Pecha neprošla, Horák to zablokoval, ještě tady rychlý protiútok, Balaštík, 7 sekund do konce, výborně jsme ho srazili, Rolínek už jenom vyveze kotouč, možná ještě vystřelí, Rolínek, docela hezká střela vedle, no a je tady konec druhé části hry, jdeme do kamen za nerozhodného stavu 0-0. A počet střel 9-7 je prospěch Zlína, takže bohužel zatím nemáme převahu. Zlín skutečně hraje dobře, má dobře sformovanou obranu, dost často narážíme při přechodu do pásma na jejich hráče. Pecha, teď má šanci, hezká střela, Kašík se vyznamenal skvělým zákrokem. Takže tahle třetina bude rozhodovat, uvidíme, doufám, že se nám podaří dát brzo gol. Dal jsem trošku útočnější taktiku, tak uvidíme. Takže Pech proti Čajánkovi navazování, Pech úspěšnější, výborně Barinka. Hrbas to zkouší, zase těsně vedle. Chtěl by to přijel na přesnosti, Rolínek tam skvěle Žižku odstavil. Ještě nahozí na bránu, ale Pech se nedostal ke kotouči. Žižka tedy už nakonec u puku Veselý. Tady protiútok Zlína, Okál. Teď narazil na modrý čáře na jednoho z našich hráčů, skvěle, skvěle. Okál už je znovu u kotouče, už tenkrát proniklo, že pásma Čajánek. Veselý, tak co, Veselý teď váhá komu přihrát, nakonec se mu podařilo ještě na Urbance rozehrát. Teď ho tam snažím se stínovat ve dvou, nedaří se moc, Veselý, teď nás tam zase Zlín zamyká, Okál, Veselý, to není možný, tohle byla nepříjemná, teď Čajánek to ještě zkoušel z úhlu, naštěstí Staňa připravený, Žižka, pozor na Hrbánu, Veselý, teď výtečně opět Staňa, ještě je tam nebezpečí za naši bránou, tak co teď, Veselý u puku. Teď nás totálně Zlín rozebral, pozor, ještě jedna šance, snad teď Kumstát už zahrajete kotouč do bezpečí a Pech ho může vyvést, naší třetina musíme rychle vystřídat, protože teď nás tam Zlín zavřel. Rolínek,
Nazuje podél mantinelu, bohužel tam byl Žižka, ale ještě jsme udrželi kotouč, hezký pokus, bohužel vedle. A nakonec ta přidávka neprošla, Dialoga jsem si rychle vracel pro puk. Neudělal to úplně nejlíp s rozehrávkou, ale hezky jsme srazili jedno z hráčů z Lína. No Leška tam teď krouží, čekáš mu spoluhráči vytřídají a už proniká k nám do pásma Leška, stále Leška! Leška Ryšová. Na druhé straně Hlinka, ale sám mezi třemi hráči, tak uvidíme, jestli mu tam někdo najde. Ale je tady Žita, výborně! Klimek tam byl v dobrý střelecký situace, bohužel trefil jenom Kašíka, škoda. Na Balašík proniká po křídle, musí ho tam bránit, stahují se tam čtyři hráči, ale pozor! Tak tohle byla skvělá akce, Leška si najel takovou rychlostí před bránou a přesně v ten okamžik, kdy tam přišla Balašíková přihrávka a Zlín se tady dostává do vedení a musím říct, že tady to byla hezká akce, to se musí nechat. Měl jsem za to, že to mám pokrytý, dobře to pásal, podívejte se, jak tam jako blesk Leška najel a překonal brankáře Staňu, takže to není vůbec příjemná zpráva. Dokonce zbývá necelých 9 minut a my musíme tady rychle vyrovnat. Killer, ale bohužel zahuje další protiútok Zlína. Kotvan dává na Killera, Killer ukotouče, zkoušel to se před bránu, naštěstí vedle. A teď jsme hezky vypíchli puk, ale Řezniček ho nakonec získal. Vlách, teď pořád nebezpečí, pořád jsme zamknutý, teď výborně. Jeden z našich obránců, Killer, tam měl velkou šanci. Volek, Revaj a jdeme dopředu my. Stále Revaj, na Volka. Au, ten se nedostal ke střele, byla poslední chvíli zase zblokovaný. A Killer nahazuje, nakonec ani ne do další třetiny. Vlach se dostal ke kotouči, pozor, má tam místo na střelu. Ale vytlačili jsme ho. Pozor na Řezníčka, Řezníček zkouší střílet. Zblokovaná střela, skvělé. A jdeme dopředu my, Procházka. Volek. Volek sem dostává dostat do dobrý střelecký pozice. A výborně, Kašík. Takže zbývá necelých nebo 4 až 4 minuty do konce zápasu, nebo do konce třetí třetiny. Já doufám, že vyrovnáme, ale musíme si pospíšit. Přece jenom času už není na zbyt. Horák. Nedaří se nám ale pořád dostat ke kotouči. Zlín opravdu skvěle si přihrává, skvěle drží kotouč a teď se dostává do šance Leška. A výborně Hlinka zblokoval tu střelu docela obětavě a Hlinka může dopředu. Stále Hlinka. Hlinka, hezká střela, ale Kašík byl připravený. Ale ještě máme kotouč. Hlinka u kotouče, Klimek před bránou, no, teď to bylo na blankový čáře, na to se musíme podívat. A ještě tam byl faul. Tak tohle ne. Takže pojďme se podívat, jak ten gol, no gol, mně se zdalo, no, to asi gol nebyl, ale podívejte se, jaká to byla šance. Ten puk vypadl Kašíkovi z rukavice a kam spadl? No, spadl těsně před brankovou čáru, to je smůla, mohlo by vyrovnáno, no a navíc tam byl pak faul. No a bohužel, pozor, ještě Čech tam měl šanci, už jsme ho srazili a bohužel tedy v poslední minutě zápasu budeme hrát v oslabení a naše šance na vyrovnání se tak velmi snižují, každopádně nesmí to vzdávat. Ach jo, takže Pech vyhrál zvání, výborně Procházka a musíme tady ze všech sil se tlačit do útoku, zkusit breaky a hrát, ale jak to podá? Procházka se dostává k bráně, dobrá šance, bohužel neúspěšná, Žižka na druhé straně, teď je tady přesilovková formace Zlína, Žižka, pozor na Balaštíkovou střelu, výborně Staňa. Balaštík ještě za bránou bojuje, stále ještě má kotouč, až teď se dostaneme kotouč mi Polášek na Pecha a Pech to musí zkusit dopředu. Lukáši běž, takže jdeme, Pech to zkouší se před bránou, Pech, gol, vyrovnáno, tak to je skvělý. Půl minuty do konce v našem oslabení, vyrovnáváme na 1-1, wow. Takže tohle byla úžasná akce. Tady Fanda věřil ve Spartu, já už se přiznám, že jsem tou vyrovnání moc nevěřil po tom vyloučení, ale tady to teda byl krásný solovej nájezd a neskoušel jsem blafák, radši jsem sázel na jistotu na střelu do horního rohu a tentokrát na to Kašík nedošáhl a Sparta tedy vyrovnává opravdu za minutu 12, tak se říká, skvěle, takže možná se bude hrát prodloužení, Čánek vyhrál vazování, přibyl a zkusíme to znovu, přibyl, prudka se gol, to není možný, 2-1, 4 sekundy po vyrovnávacím gólu, Sparta se dostává do vedení, pořád ve vlastním oslabení, tak to je neuvěřitelný vzrat utkání. Zlín asi šokovaný, protože takovýhle vývoj utkání v poslední minutě asi nečekali. No a Piskáček, já jsem to tak jen tak zkusil propagačně z dálky. A podívejte se, Kašík si vybral další, tentokrát si myslím, že na tohle mohl chytit. Vybral si trošku slabší chvilku, byl to trefený opět pod víko a velmi přesně prudce. Takže přibyl, dostává Spartu do vedení, no a teď to vypadá velmi zajímavě.
Takže Přibyl to zkusí ještě jednou, že by do třetiny zašel dobrý op. Přibyl! Tak co, váhá střelavku ještě, Procházka byl dobrý šance a dorážku, možná neúspěšně, ale je dobrý, že bude mít držet kotouč, 9 sekund, takže to jsme blízko vítězství, ještě Přibyl, další skvělá šance, pozor ještě na Čejánka, posledních pár sekund, aby nevystřelil na bránu, Zlín odvolává brankáře, ale už nic nestihl a nemožné se stalo skutkem a minutu před koncem jsme dali dva góly a nakonec vyhráváme tedy tento zápas 2-1 po velmi dramatickém konci. A já mám radost, že Sparta vyhrává tedy s Línem, ale bylo to jen tak. Zlín hrál si myslím první dvě třetiny líp než Sparta, v té třetí třetině konce se dostal do vedení, ale nakonec v poslední minutě ve vlastní přesilovce, ještě musím dodat, přišel o vedení a navíc dostal během 5 sekund dva góly. No a ty pak rozhodli o úsudu zápasu, takže pojďme se podívat na hvězdy zápasu. Počet střel 20-13, takže převahu jsme měli střeleckou, byť ne nějakou v počtu toho, a pojďte se, Přibyl, Pech, Barinka, takže 3 hvězdy zápasu. Takže to byla pínavý zápas, díky za pozornost, mějte se a čau.